Dámy a pánové, naším milým ctěným dalším hostem je pan Štefan Margita. Dobrý večer, pane Markyto. Mám něco pro vás. Máte něco? Jedna? To jste hodné. To máte na večer. Prosím vás, to jsem dostal takovou sadu celou. Mm. Tak a to vyšlo teďko někdy? Nedávno. Mm-hmm. No tak to je od vás moc hezký. Já vzpomínám, když jste tady společně bývali ještě jako hosté. Uvědomuju si, že musíte sdílet určitě hluboký smutek po odchodu paní Hany, ale musím se vám přiznat, já s povděkem kvituju, že jste zase začal zpívat. Protože když někdo zpívá jako vy, je jeho povinností zpívat. A troufám si tipovat, že by to přivítala i paní Hana. Určitě. Že jo? Určitě. Já jsem o tom přesvědčený taky. A člověk, taky. Který zpívá tak jako vy, no tak to by byl... No počkejte, za chvíli bude i publikum se mnou. No. Oni ještě to netuší, ale... Ano, to bude na závěr. Ale někdo se koukal jsem v O2 aréně, jste měl koncert. To bylo krásný. To muselo být krásný, ne? Opravdu krásný. A vlastně je v tom i kus oslavy paní Hany, ne? Samozřejmě. Zpíval jste její písničky. Samo. Je taková zvláštní a důležitá věc, kterou bych strašně rád, pokud dovolíte, řekl, protože jsou tací, kteří mi řeknou, ale už dost, přestaň mluvit o Hance, ale já kamkoliv přijedu, ta první otázka, kterou mi lidi dají, jak se máš, jak to zvládáš, co šatna Hanky doma, budeš v tom bytě bydlet dál? Jo. A co se mám chovat nějak neúctivě a nemám odpovídat? Ne, to určitě ne, ale taky jste byli tak strašně spojený, jak si tím vaším vztahem, který je něčím výjimečný, dneska tolik vztahů takových ne. Není, že jo? Za těch 30 let no. Nemůžete za 6 měsíců vůbec, co nelze zapomenout. Nelze ale a nikdy to nezapomenout. Nikdy, no. Přesně, protože když zažijete rok nějaký, který je, ok, pak si vzpomenete na to, ale já to fakt, a vy jste nás znal, víš, my jsme bydleli v Chodsky, že jo? Ano, já vím. A když jste zažíval denně 30 let tu úctu ty Hanky, tu radost, že se ráno vidíme, že se políbíme, že prostě si uděláme kafe a provází vás celým životem a pro mě to nejdůležitější bylo, já jsem ve znamení lva. Mm-hmm. Já taky. No já vím. Takže... Takový setkání lvíčat. No. Ano, ale když jsem nastoupil do divadla, tak já jsem si myslel, to je... Já jsem Domingo Pavarotti. Ta facka přijde okamžitě. To je super. A ta Hanka mě naučila být skromnej. A to je strašně důležité. Já za to jim moc děkuju. Ne, to věřím. A druhá věc je, na vás to bylo i vidět, musím říct upřímně, jako v dobrým slova smyslu, jako na dvojici, že jste úplně propojený šťastným vztahem. To je kus štěstí, protože to se leckomu nepřihodí většině, ne? Tak. A pokud někomu ano, je v tom velký kus štěstí, že jo. Ale myslím si, že přece jenom ta práce je pro vás i pomocník, ne, že jo? Určitě. Protože v té chvíli, já jsem původně nechtěl odletět ani do Washingtonu. Mm-hmm. A to bylo úžasné, že paní režisérka, vlastně šéfka opery, washingtonské opery, mě zavolala a řekla, pokud nepřijedeš, přijedu já pro tebe. Jo. Musíš odletět. Nemůžeš doma sedět a stále myslet na ty věci. My se o tebe postaráme. A oni se fakt postarali. A to nebylo tím třeba, že já jsem viděl, jak posílají ferma na teda, zkoušky na další den. Tam bylo napsáno nějaká scéna, kde já vůbec nespívám. A byl jsem napsaný. Já říkám, proč ona chce, ať tam jdu na tu zkoušku. Já jsem přišel, on říká, super, že jsi tady. Hned končíme, půjdeme na oběd spolu, dáme si drink. A oni mě vlastně prostě všechno dělali, ať ta hlava na chvíli vypne. Vypne, ale to se po vás postarali nejlíp, jak mohli, ne? To jo. Že jo? To jo. Ono teda mimo jiné, jednak to je můj sen, že by mě takhle někdy chtěli, abych takhle zpíval. A takhle, že by mě volala. Zkoušel jste to? Ne, zkoušel. Tak pojďte, zkusíme něco. Ne, to nemá cenu. To je vyzkoušený důkladně a... No ale kdybychom dali... Z Prodanky duet znám ne. Jednu dívku. Ne, to nejde. To nejde? Nemáte představu, co to je za masakr. A to musíte brát jako postižení, s tím se dá nic dělat.
Já jsem nic nechtěl jinýho, než zpívat. Mě nic jiného nezajímalo, já jsem chtěl být jenom zpěvák. Ostatní mě opravdu nezajímalo, ale představa, že mě řeknou, jestli nepřijedeš, já si pro tebe přijedu, abys zpíval, jo. Tak s dovolením, promiňte to, kromě toho šťastného vztahu, to je další vaše štěstí tedy. To jo. Protože to se fasuje, já o tom něco vím. A jsou lidi, kteří nedostanou nic, aby druhý dostali třeba hodně, že? To je svatá pravda. Já jsem rád, já miluju ty koncerty a je velice těžké, protože já na těch koncertech nechci, ať prostě lidi jsou smutní a brečí. Ale oni, já zaspívám písničku a neřeknu nic, ale zaspívám neodcházej, má lásko, noc je věčná. A já vidím, jak paní v první řadě brečí a já mám co dělat, abych to dospíval. Ne, to ale chápu. Je to krásný. Ale zase, aby jsme si to nenalhávali, ten dar je jedna věc, ale ono se s tím musí taky pracovat. Jo. A do toho se to změnilo hodně. I ten svět opery a toho operního zpěvu, že jo? To je dneska jiný než před 15 lety. Úplně jiný. Neskouší se tolik. Já se pamatuju, když jsme kdekoliv přijel, tak musíte být připraveni. Tu roli musíte ovládat. Umět, když tam přijedete už. Pak je zkouška s dirigentem, ale někdy se pracovalo 14 dnů s dirigentem a teď je jedna zkouška a jdete aranžovat. Desere. A aranžuje se 3 týdny a vás vyhodí na premču. A tam nastává ten problém, protože se může stát, že před premiérou onemocníte. Jo. A to spoustu lidí vůbec neví. Takže v té chvíli já si musím zaplatit za vlastní peníze ubytování, nedostanu žádný honorář a když dostanu nějakou dobrou virózu, pak to trvá několik týdnů, takže neodspíváte žádné představení a jedete zpátky domů. Na prostém mínusu domů. No jo, to je krutý. Krutý. Krutý show business. Ano. A druhá věc je, oni tam jsou taky ohromný nároky, že jo? Často jsou alternace nebo alternativy, ano, že jo? Je. Takže vy přijedete na ty první zkoušky a oni vám taky můžou říct, že se jim to nezdá, že nemáte v kondici hlas nebo něco. Já jsem zažil v Metropolitní opeře, když jsme zkoušeli Zlato Rýna, a tam byl kolega, který velmi slušně zpíval. Dobře zpíval, ne že slušně, dobře. A najednou se objevil intendant Peter Gelb a šel za ním na zkoušce, něco mu řekl. Ten kluk si vzal svoji tašku, hodil ji o zem. Pak si vzal tu tašku, už jsme ho nikdy neviděli. Po co mu řekl? Já nevím, co mu řekl. A když jsme se ptali asistenta režiséra, tak on říkal, nemluvte o tom, neptejte se. No, vyřízeno. No ale tak to je druhý nervák, že vy se ráno probudíte, a co když se ráno probudíte a dobrý tro. Nespívat, odvolat. Odvolat? No ale tak to je radosti. Přiletíte do Washingtonu, absolvujete zkoušky, všechno. Je premiéra. Dobrý tro. No, je lepší odvolat, než aby říkali, on je prvořadý zpěvák, ale slyšet ho jenom do první řady. Jo. To je krutý. No ale to je taky vismajor ten hlas. Je. Že jo? Je. Na to jsou sice různé recepty, každý jeden vyvrací druhý. Ano. No ale já jsem koukal, vy teď začínáte mít pěkně jako nabitej program, že jo? Je spoustu koncertů, ještě doděláváme teďkom turné na správné cestě a pak jedu do Říma na 2 měsíce. Jedete do Říma? Zpívat do Říma? Zpívat do Říma. Pane jo, jak já bych jel do Říma zpívat. Pak je Amerika, pak je Texas bude, Dallas, Houston, takže hezký věci. A co tam budete zpívat, prosím? V Římě bude Janáčková opera. Aha. A v Americe bude Richard Wagner, Zlato Rýna. Takže pak jsou koncerty tam. No ale je tam výhoda, že takový ty hlavní role vy je vlastně umíte tak trošku všichni, ne? Něco se, když jsou samozřejmě nabídky, které buď vemete, nebo nevemete. Taková jedna nabídka, to teda řeknu, to jsem nikdy neříkal, to říkám jenom u vás, byla do londýnský Covent Garden a sice opera Salome, kde jsem měl zpívat Heroda, ale prostě jsem to odvolal z důvodu, abych byl s Hankou každou chvíli. Každou chvíli, to chápu. A to prostě, tohle vám už nikdo neveme tady. Ne. A jsou věci, které neřeknete nikdy. Ano, chápu. A prostě je to tak, já se tím nebudu tajit, když někdo bude nadávat, že zase o ní mluví, prostě mi schází. No bodeď by vám nescházela. Není to lehký. To o tom nemám nejmenší pochyb. Já zpívám, usmívám se, dělám legraci, ale když přijedete domů a to tam všecko vidíte, to je jiný. Je to jiný, jo. To
moc chápu. A hlavně ona byla tak dobrý člověk, úžasný člověk. Já jsem za 30 let nikdy neslyšel, aby pomluvila nějakého kolegu. To je tak vzácný dneska. Ano. To je prostě... Přitom ale paní Hana byla vlastně dlouhodobě nemocná, že jo? Ano. A já se pamatuju na období, kdy se to jaksi dostalo na veřejnost, ještě za mlada. A pak bylo obdivuhodný, jak vlastně ta nemoc prostě byla držená vzadu. Ano. V tvorbě ji nebránila, ona měla svoji jiskru nekonečnou. Ano. Vlastně v tomhle ohledu to byl šťastný příběh, protože to ta první informace byla děsivá. Děsivá, přesně. A pak to bylo krásný, no a tak upřímně, samozřejmě váš vztah s ní je něco jiného, ale miluje jí celý národ. Ano. To se vlastně ukázalo, když chudinka zemřela. Když to bylo, to já prostě, já tak jak vám, já vám to prostě nemůžu nikdy zapomenout. A Hanka jim to nezapomene, protože ona milovala vás, ona milovala publikum. Publikum, ona, no. Cokoliv a... Byla takovej profík, že vždy řekla, já nepůjdu na to jeviště, dokud nebudu v pořádku. Já nechci se ukazovat lidem, že odspívám špatně koncert, aby měli, protože ona říká, oni by to možná i odpustili, ale já si to neodpustím. Já odpustím. Prosím vás, ještě mě řekněte jednu věc z té opeře. Tam je takový ten moment, kdy třeba vy víte, že máte vysoký tón, že? No. Jdete na něj takzvaně, já jsem si o tom čet. Speciálně Italové, ty to berou jak fotbal. Jo, jestli to tříčárkový CV, Vůčej už předtím Vinčero, někdy. Vinčero, ano. No, no. Tak co vy jako uděláte, když jdete na nějaký vysoký tón? Jak se zapřete nohama, nebo... Jako, já si tak představuju to. Pro mě je to svět úplně fantazie. Zapnete bránici a musíte se opřít o tu bránici a uvolnit ji zpátky a pak ten tón zaspí. Zapřete bránici, jo? A to je tady někde. To je tady, tady, hezky. Tady je bránice? Zkuste to. Tady? Ano, zkuste udělat... To ne, já se bojím, že bych se pomočil. Já mám... To neznamená, že se to u mě nestalo. Ale já mám podezření, že mám až pocit močový měchýk, ale... Možná tam tu bránici ani nemám, to by se možná ukázalo, proč mi to nejde. No? A jak vy jste jí zapřel, jako jenom, že na to myslíte? To je jak trampolína, to musíte jako se odrazit a... Já se s ní ještě nebyl v kontaktu. Aha, no tak zkuste. Jako, no ale pozor, to na mě jde jiná potřeba. Jaká to nádhera. Tak to víte. No to nejde. Do toho se vůbec nemůžem pustit. To ne, ale... Pane Margito, tak vy jste slíbil, že nám tady zaspíváte, ano. Na což já se ohromně těším. Ale s publikem. A budete zpívat taky? Takhle, já uvidím, co mi hodí ta bránice, protože je to pro mě takový objev. Začnu se s ní... Já si nejdřív nechám udělat rentgen, jestli ji mám. Máte. Jo. Mm-hmm. No to, jak jste ukazoval. Určitě. Tam mě ani nesvědí nikdy nic, jako já o ní nevím. To nemá svědět. Ne? Mm-mm. A tlačí třeba nebo něco? Mm-mm. Není? Ona tam jenom taky a čeká, až budu zpívat. Mm-hmm. Ale až odtamtud se to tahá? Mm-hmm. Nevím. Tak chcete, já vám zařídím pár hodin? Ne, to myslím, že je trošku pozdě, no. Protože u nás jedna věc je důležitá, že my v opeře nemáme mikrofony. Já vím. Žádným barák. Nikde neexistuje. Já vím. Takže to Metropolitní opera má 4,500 a musíte to uspívat. A tady to taky uspíváte bez mikrofonu? Chcete? No. Dobře. Tak si dáme. Štefan Margita. Išel Macek, doma Lacek, čočovičku mlad. Zabudol on doma cepi, musel še on vrátit. Nemaj bránice. Bránice. Hej! Macejko, Macejko, ko, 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 ko. Ko, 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 na tu tenku slu, nu, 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 hej, tu, nu, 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 nu.
moja, duša moja, kam si dala cepi? Na kordulku, zahambalku, vem si ich ti šlepi. Co to? Macejko, ko, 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 ko. Na tu cenku slu, nu, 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 nu. Hej, ču, nu, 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 nu. Umí to! Hej! Macejko, macejko, ko, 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 ko. Zahraj mi na cenko, ko, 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 ko. Na tu cenku stru, nu, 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 nu. Hej, tu, nu, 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 nu. Stefan Margita. Děkuju, byli jste báječní. Děkuju pěkně. Stefan Margita. Děkuji vám. Já děkuji. Pane Vodvárko, vy jste nespíval? Já jsem to taky viděl. Že jo? Nespíval. To je nějaký protestní hnutí nebo co? Dobře. On zpívá tak jenom písničky, Hanky. Bůh ví, jak je na tom zbránicí.